vítejte u mého let's Tanks. A je možné, že mluvím dost hlasitě. To je jedno. Takže toto je to World of Tanks. Vlastně máte tanky různě vylepšujete, různě kupujete, máte tam různé národy, které je vyrábí, takže kupujete prostě. Mám můj bratr, to je prostě úplný idiot. Prostě není možné už. Můj bratr, tak nejhorší bývá to, že vlastně že prostě vyjedete někam a myslíte si, že jste skrytí, ale prostě vždycky někde na vás prostě nějaký šmejk prostě vystřelí a to je prostě hrozné. Zase měl stíhače tanků, který mu to jako nevydrží, ale za to hodně jako ubírá. No nic. Je tu koráže, ano. Opravdu trochu. Musím to stíhat. Toto mapa není špatné, takový hrad kvůli linii, to je jak proti tankům. Tak si to teda rozvrhněme a třeba ty švédské tanky jsou dobré, jsou rychlé, jsou silné, ale moc nevydrží. Americké, na ty se moc jako nesoustředím, já se jako nezvládnu soustředit na všechny tanky a teď já jenom na ty určité, takže já jdu na ty československé a švédské. Československé jsou silné, ale jsou pomalé. Ano, hodně sice vydrží, ale prostě jsou pomalé. Nevím, jak ty ostatní se soustředí jenom na ty dva národy, na to Švédsko a Československo. Takže jako prostě mám zkušenosti pouze s tím, jo, já se nesoustředím prostě, jako pokud byste chtěli, jo, tak já bych samozřejmě nakoupil nějak, pokud byste chtěli, jo, tak bychom si možná ukázali nějaké, třeba ty nějaké německé nebo prostě ty jiné. To pytle. Jaby. Ty vole, tenhle je silný jak něco. Ježíš, já mám furt matek. Dobré, moc mě neubral, ale já si neubral už vůbec nic. Co málo. To pytle. Konec. Tak vypřečit se všeho dobrého. Už dáváme v jedno. Tak to zkusím ještě na tohle, jako vám říkám, ty stíhači tanků jsou hodně dobré, ale co mám s nimi zkušenost, tak jako zase tady nevydrží. To vám říkám rovnou. Oni jsou tam prostě různé typy a
Střední, jsou lehké, střední a těžké tanky, potom jsou normální tanky, stíhače tanku a co jsem si všiml, tak dělostřelectvo, to nevím přesně, oč se jedná. Ale jsou to taky tanky. Překvapit se zadu, ne? A ti mají postupují, takže jsou dobré. Jsou mám, takže kurňa, jestli jsem to najel dobře. Takže takhle bych jim tady mohl překvapit. No, tady to hlavní i o tu strategii, tady to je důležitá ta strategie. Zaměřuj, ty idioty. No bože můj. To je tak na hovno někdy. Ach jo. Bože, já taky. Ještě toho stíhače nebudu dělat, ještě to. Jo, nabíj se. Yes. Víte, já se totiž tak často v tom World of Tanks nekryjím. Prostě mě to... Hlavně mě to jako úplně mi to nejde, že neočekávejte ode mě třeba 10 kg, 20 kg, jako nějaký místo, ne, to ode mě prostě nečekejte. Ach, je to seklo. Jo, dobrá. Super. Tak já si myslím, že o tohle video stačilo. Takže ale